Věřte, nevěřte, není to jen slovní obrat, když se o letišti v Praze Ruzyni říká, že leží v srdci Evropy. Před několika lety se zde dokonce objevili představitelé UNESCO s přesným zakreslením nejideálnějšího středu starého kontinentu a doporučením k jeho vyznačení. Díváte s námi na zcela výjimečný záběr. Kapitán letadla dlouho zvažoval, než povolil přítomnost kameramana při přistávacím manévru. Vítá nás Praha, kdysi jedno z nejvýznamnějších letišť Evropy. Dnes se snaží do rodiny těch nejdůležitějších vrátit. Abychom pochopili zásadní proměnu ruzyňského letiště z těchto let, musíme se vrátit do minulosti. Terminál dostavěný v roce 1968 a projektovaný pro 1 750 000 cestujících ročně svoji kapacitu překročil v hodinové špičce již v roce 1969. Tady vidíme tu původní letištní budovu na archivním záběru. Po celá 80. léta byli cestující na tomto letišti problémem. Různé pokusy o úpravu odbavovacích prostor přinášely jen krátkodobé výsledky. Od počátku roku 1990 hrozil ruzyňskému letišti postupný kolaps. Zájem leteckých přepravců o zřízení pravidelných linek do Prahy, prudký nárůst zájmu veřejnosti o leteckou přepravu, ale i provoz velkokapacitních letadel přiblížili pražské letiště k těm z nejvytíženějších v Evropě. V roce 1993 bylo v Ruzyni odbaveno 2 300 000 cestujících. Bylo jasné, že bez výstavby nového terminálu budoucí nároky letecké dopravy letiště prostě nezvládne. I když je třeba přiznat, že přistávací a vzletové dráhy měly určitou rezervu. V roce 1995 byl provoz terminálu již na samé hranici provozních možností. Počet přesáhl 3 miliony cestujících. S oprávněným předpokladem, že v dalším roce jich bude zase o 20% víc. Na letišti bylo uskutečněno téměř 70 000 pohybů letadel. V té době již bylo jasné, že oddalovat realizaci vládního usnesení z dubna 1991 o výstavbě nového odbavovacího areálu by mohlo mít pro mezinárodní letiště v Ruzyni skutečně dalekosáhlé důsledky. Myšlenka nové výstavby na letišti v Ruzyni měla od samého počátku ještě jeden důležitý aspekt. Navázat na tradici danou významem tohoto letiště před druhou světovou válkou. Mimochodem právě tato odbavovací budova, dostavěná v roce 1937, získala na mezinárodní výstavě umění a techniky v Paříži zlatou medaili. Počátky výstavby ruzyňského letiště se datují do roku 1929, kdy tehdejší československá vláda rozhodla o výstavbě nového státního civilního letiště v Praze. 5. dubna 1937 bylo letiště slavnostně otevřeno. Od samého počátku sem směřovaly linky téměř všech významnějších evropských leteckých společností. Bylo to dáno jednak jeho polohou, ale také na svou dobu skutečně moderním, špičkovým vybavením. Navíc ještě před otevřením letiště byla zahájena výstavba asfaltových přistávacích a vzletových drah, které svými parametry předstihly i letiště jako Amsterdam, Frankfurt, Řím i Berlín. Nová odbavovací budova z roku 1968, včetně nové vzletové a přistávací dráhy z roku 1963, stagnujícímu provozu na zahraničních linkách téměř 20 let v podstatě stačila. Dramatická změna v provozu ruzyňského letiště nastala až po roce 1990.
Tehdy již bylo naprosto zřejmé, že žádné přestavby, rekonstrukce a dostavby nic nevyřeší. Jedinou cestou bude nová výstavba. Česká republika se otevřela světu. Proto bylo rozhodnuto o výstavbě nového odbavovacího areálu letiště Ruzyně. Investor výstavby, Česká správa letišť, si určil pro mnohé až neuvěřitelný termín. Dokončení tzv. čtvrté výstavby v listopadu roku 1997. Přitom teprve 26. června roku 1995 byl položen základní kámen za účasti tehdejšího předsedy vlády a ministra dopravy. Přítomny byly i desítky zástupců leteckých společností, které výstavbu samozřejmě nadšeně přivítali. Zemní práce a úpravy terénu se rozběhly téměř okamžitě. A přesně v těchto místech bude od června roku 1997 stát tato odbavovací hala. Ale to už jsme o hodně předběhli čas. Naštěstí záběry z pracovního archivu nám dávají možnost návratu, měsíc po měsíci. Až k té vyhloubené, zatím nedefinovatelné jámě z poloviny roku 1995. V letních měsících roku 1995 návštěvník ještě nespozoroval na letišti nic výjimečného. Situace připomínala ticho před bitvou. Probíhala poslední intenzivní jednání investora, České správy letišť, s řídícím výstavby francouzskou firmou Bouygues a dozorem výstavby firmou British Airspace. Dolaďovala se projektová dokumentace, hledala optimální forma soužití stávajícího provozu letiště s budoucí náročnou stavbou. Rovněž začaly práce na výstavbě rozsáhlých parkovacích ploch před letištěm. První etapa prací zahrnuje výstavbu nového odbavovacího prstu, pracovně označovaného písmenem B, se 6 čekárnami a teleskopickými nástupními mosty, běžnými na všech moderních letištích. Na výstavbu bylo stanoveno pouhých 11 měsíců. Jediné, co se nepodařilo naplánovat, bylo počasí. Zima roku 1995 byla neobyčejně nepříznivá. Navíc přišla nezvykle brzy. Plískanice, vánice, mráz komplikovaly stavbu. Na začátku roku 1996 bylo zřejmé, že termín dokončení první etapy výstavby, 30. duben, jehož splněním se zavázala Česká správa letišť odlehčit provozu v přeplněném prostoru odletové haly ruzyňského letiště, bude splněn jen za cenu mimořádných opatření. Pracovalo se 24 hodin, 7 dnů v týdnu. Až najednou jakoby zázrakem vyrostl první obrys budoucí stavby. Nic nevadilo, že chvílemi byla stavba doslova pod sněhem a chvílemi zase plavala ve vodě. Pokud opravdu nemrzlo, pracovalo se ve dne v noci. Podmínky byly skutečně dramatické. Práce montérů byla plánována nikoliv na dny, ale na hodiny. Všem bylo jasné, že pro nadcházející turistickou sezonu musí být k dispozici nové odbavovací prostory. Situace na stavbě se měnila ze dne na den. Když bylo osazeno první velkoplošné sklo budoucího odbavovacího prstu B, všichni cítili, že cíl bude naplněn. V několika následujících dnech bylo možné prostory zateplit a vytvořit tak podmínky k postupné montáži technologií. Byl začátek března roku 1996. Víte, co ještě bylo zajímavé a v našich podmínkách možná neobvyklé? Na stavbě nikdy nebylo příliš lidí. Přicházeli a odcházeli v přesný čas s přesně stanovenými úkoly. I pohyblivé schody už byly umístěny na své místo. Samozřejmou součástí plánu výstavby bylo dokončit i rozsáhlá parkoviště pro cestující veřejnost. Ale popravdě ty zásadní proměny pražské ruzyňské letiště teprve čekaly.
Říká se, že když je střecha, je vyhráno. Byl začátek března 1996. I když ještě hodně chybělo ke spokojenosti, do stavby již nepršelo. Otevřel se tak prostor pro elektrikáře, spojové techniky, ale i štukatéry, tapetáře a desítky dalších profesí. Byly už připraveny i vstupy určené pro napojení teleskopických mostů. V polovině března roku 1996 byly dny, kdy stavba měnila svoji podobu každým dnem. Tak to vypadala 20 dnů před plánovaným předáním do provozu. Prostory pro cestující se rozšíří o víc než 2,5 tisíce čtverečných metrů. V čekárnách bylo postupně osazeno 679 sedadel. Návštěvník, který na stavbu přicházel jen občas, musel mít pocit, že z nevzhledné kukly se rodí krásný motýl. Přitom nikdo stavbu nepřeceňoval. Prst B totiž pouze částečně odlehčí odbavovacím prostorám letiště. Tyto záběry jsme natočili v noci z 29. na 30. duben 1996. Slib a výzva byly splněny. Po několika desetiletích to byla první významná změna na ruzyňském letišti. Teď už jen počkat na slavnostní otevření a první cestující. 14. května byla tato etapa výstavby za účasti nejvyšších představitelů státu předána veřejnosti do užívání. Loni poklepat nám základní kámen, loni v červnu celého tohoto nového terminálu a je dobře, že po necelém roce už máme první konkrétní výsledek a že vidíme... I když se chválou nešetřilo, to důležitější, složitější a podstatnější se teprve rodilo za okny těchto čekáren. Zatím byla postavena jen jedna část jedné z fází proměny letiště. Pro přehlednost dokončená stavba je skutečně jen jakýmsi prstem přistavěným k původní odbavovací budově. Nový terminál se teprve rodil v severní části areálu. Teď na okamžik opustíme letiště. Ještě v březnu roku 1996 v místě budoucí spojky bylo Bodláčí. Tady během několika dalších měsíců vyroste čtyřproudová silnice s mimoúrovňovou křižovatkou. Musí zde být přemístěny desítky tisíc kubických metrů zeminy, vykáceny přerostlé dřeviny a položeno několik tisíc čtverečných metrů asfaltu. Touto stavbou se zcela změní příjezd a předpolí letiště. V návaznosti na komunikace musel být vybudován i nový systém veřejných parkovišť, parkoviště pro zaměstnance a půjčoven vozů. Nová výstavba příjezdové komunikace velmi rychle ukázala, jak zásadním způsobem se promění rozsáhlé prostory před letištěm. O to zřetelněji, že po desetiletí musela stačit úzká silnice podél letiště. Konečně byl řešen i ten věčný problém letiště, parkoviště. I když se zpočátku leckomu zdálo, že stavební síly a kapacity se rozptylují, později se tento souběžný způsob výstavby ukázal jako mimořádně prozíravý. Silnice totiž dostávala svůj tvar již v době, kdy u budoucího nástupního prstu A teprve vyrůstaly první sloupy. A na místě budoucího terminálu ještě ani nebyla zbourána původní stavba z roku 1968. Dalším provozně složitým, nákladným a naléhavým problémem bylo zajištění dostatečného prostoru pro odbavování letadel. Nešlo jen o doplnění a úpravy systému pojížděcích drah, ale zejména o takzvaná operační stání. Příkladem k vybudování 7 takových stání bylo třeba položit beton na plochu 4600 metrů čtverečných. Tak jak postupně uprostřed odstavných ploch vyrůstal další nástupní prst, nezasvěcení marně hledali, kde bude stát vlastní terminál, nová odbavovací budova. Zemní práce totiž nejsou efektní.
Vlastně zpočátku obě stavby, nástupní prst a nový terminál, odletová hala, byly budovány odděleně. Proto bylo tak obtížné pochopit, co se to vlastně staví. V září roku 1996 byly všechny nové odbavovací plochy pro letadla již před dokončením. V téže době, tedy v polovině září, se na úroveň povrchu dostala i stavba terminálu. Zatím odbavovací prst A již dostal v hrubých rysech definitivní obrysy. Začala montáž technologií, především vytápění a klimatizace. První část střešní konstrukce budoucího terminálu byla postavena na konci září roku 1996. Ještě před začátkem zimy se podařilo propojit zatím rozdělené části stavby. V říjnu se povedlo k odbavovacímu prstu B namontovat pohyblivé teleskopické mosty, umožňující nastupování i vystupování cestujících bez jejich vstupu na letištní plochu. Zatím byly nainstalovány první 3. Jedinou možností, jak splnit předpokládaný termín výstavby, bylo stavbu zastřešit a zateplit do zimy. Během několika málo týdnů se podařilo střešní konstrukci dokončit a většinu prací souvisejících například s betonáží přenést do interiéru. Tvrdá zima udeřila až s koncem roku 1996. I když provoz letiště se musel potýkat s dlouhotrvajícími mlhami, sněhem a námrazou, na staveništi to hučelo jako v úle. Ale stejně koho by napadlo, že za půl roku bude terminál v provozu. Veřejnost mohla poprvé ocenit výhodu teleskopických mostů, které i v největších mrazech prokázaly svoji spolehlivost. Tento záběr jsme natočili 1. března 1997. Stavba jakoby v tom prudkém slunci rozkvetla. S prvními jarními dny roku 1997 celý prostor letiště dostal novou tvář. Už bylo každému jasné, jak velkorysý záměr se tady rodí. Kolem budoucího terminálu chodili již první obdivovatelé. Čas otevření se blížil. Jsme přesně čtvrt roku před dokončením stavby. Teď na chvíli změníme místo. Nacházíme se v jižním areálu letiště na takzvaném starém letišti. Zelená louka po likvidaci provizorních staveb se během října 1996 proměnila ve staveniště dalšího nového terminálu pro všeobecné letectví. Cílem bylo právě sem soustředit provoz nepravidelných letů, státně důležitých letů, ale hlavně stále přibývající klienty s jejich soukromými letadly, která často komplikovala provoz velké letecké dopravy v severním areálu letiště. Stavba s celým zázemím byla dokončena za 11 měsíců. Provozní personál je zde k dispozici 24 hodin denně, včetně pasové a celní služby, letecké informační služby i nezbytného technického servisu. Kapacita letiště předpokládá odbavení 140 cestujících ve špičkové hodině. Jedná se převážně o zákazníky, kteří mnohdy požadují za své peníze odlišnou péči od běžného odbavovacího procesu. Za zvláštní pozornost stojí mimořádně vkusná architektura stavby, která nenásilně zapadá do prostředí a objektů toho slavného letiště ze 30. let. Neméně nákladnou a technicky náročnou součástí provozu letiště je i péče o životní prostředí.
Česká správa letišť musela například vybudovat tuto novou velkokapacitní čistírnu odpadních vod. Jsou zde připraveny i záchytné bazény, schopné zachytit jakékoliv případné ropné havárie. Velmi náročným provozem z hlediska ochrany životního prostředí je i stáčiště s vlastní vlečkou, odkud jsou přečerpávány letecké pohonné hmoty do nedalekého meziskladu. Odtud z centrálního skladu je potom palivo autocisternami rozváženo přímo k letadlům. S nastupujícím jarem roku 1997 celá plocha před letištěm již velmi rychle dostávala konečnou podobu. Parkoviště byla postupně uváděna do provozu. Rovněž okolí nového terminálu již pozvolna ztrácelo charakter staveniště. Uvnitř probíhaly závěrečné stavební práce, které každým dnem prostředí měnily. Hlavní odletová hala dostávala postupně konečný a dokonalý kabát. I u odbavovacího prstu A byly namontovány nástupní teleskopické mosty, ke stávajícím 3 u Bčka dalších 8. V květnu 1997 byly všude postupně pokládány koberce a pokračovala montáž těch nejsložitějších provozních zařízení, včetně informačních a bezpečnostních systémů. Poslední měsíc z 29měsíčního maratonu začal odpočítávat své dny. Doslova každou hodinou se stavba blížila ke svému cíli. Každý záběr dokazuje, na co všechno bylo třeba myslet. Hodně dopředu. Vezměme jen jeden údaj. Odbavovací přepážky. Nejdůležitější místo pro další směrování a plynulý pohyb cestujících k letadlům. Byly rozšířeny na 42 z původních 16. Rovněž pohyb zavazadel je zde řešen na vysoké provozní úrovni. V polovině května stačil třeba jen jeden jediný den a exteriér i interiér areálu se zase změnil. Kolik jen detailů bylo třeba pohlídat, co všechno se muselo dostat na svá místa. Byla to doba, kdy náhodní návštěvníci se již snažili dostat do nové haly v domnění, že je otevřena pro veřejnost. Poslední květnové dny roku 1997 byly zaměřeny jen na konečné vyladění technologií a organizaci provozu. Bylo potřeba dovybavit celou obchodní síť, která uvnitř letištního areálu je rozložena na 6300 čtverečných metrech. Celá stavba a provoz musely být uspůsobeny tak, aby vyhovovaly mezinárodním konvencím o bezpečnosti leteckého provozu. Konečně byl 3. června roku 1997 celý nový areál slavnostně otevřen a uveden do provozu. Když jsme byli na otevřeném prostoru, byl krásný červnový den. June, which can be seen by all of you today. 97. Today it's also... Já jsem tady byl i toho 25. června 95, i v tom květnu 96 a 3. června 97. To jsou tempa, doufám, docela uspokojivá. Po mnoha bezesných nocích byl generální ředitel Miloš Šťastný opravdu šťastný. And last year it was almost 4 million passengers. První den provozu se od těch následujících lišil jediným, totiž, že prvním cestujícím vyhrávala vojenská hudba. Od 3. června 1997 můžeme být na naše hlavní mezinárodní letiště pyšní.
Je postaveno na úrovni, připraveno odbavit více jak 4 800 000 cestujících a všichni musí přijet nebo odjet po této silnici. První překvapení čeká hned po příjezdu na letiště. Zmizela nejrůznější léta neudržovaná křoviska, na jejichž místě vznikly rozsáhlé parkovací plochy. Pro 1800 aut a autobusů. Každý dnes nalezne místo pro svůj vůz. Po příjezdu silnicí, která je pro řidiče radostí, objevujeme nový letištní odbavovací areál. Kdo si dnes vzpomene, že ještě před několika lety jsme museli až 2 hodiny před odletem letadla vystát nekonečnou frontu na odbavení. Těch 42 odbavovacích přepážek a kanceláře většiny zastoupených leteckých společností na letišti Ruzyně znamená dnes světovou úroveň. První turistické léto to již potvrdilo. Na celém světě, téměř na každém letišti jsou k dispozici i salonky pro takzvané VIP, velmi důležité osoby. Ať již jsou to členové diplomatického sboru, státníci nebo cestující, kteří požadují určitý luxus. Tam dole v té hlíně kdysi před 29 měsíci byl položen základní kámen celého areálu. Dnes právě tam stojí salonky pro velmi důležité osoby. Ale že ta kamera umí zrychlit čas. Jak rychle si člověk zvyká. Najednou je vše tak normální. Nabídka desítek obchodů, volné kavárničky a odpočinkové prostory i v té největší provozní špičce. A přístup do letadel bez dotyku nohy s letištní plochou. Dnes je například možné, aby v případě potřeby cestující nastupovali do 8, respektive 11 letadel najednou. Příslušným přístupovým koridorem a teleskopickými mosty až na své určené místo. Navíc každá linka má svoji oddělenou čekárnu. Cestující, který dnes vlastně jen projde nástupním koridorem k letadlu, si samozřejmě vůbec neuvědomí, jak složitá to je stavba. Jaké technologie jsou skryty za stěnami a stropy. I v tom je možná cena těchto dnes již historických záběrů. Tady jsme v třídírně zavazadel. Na většině letišť světa jedno z nejcitlivějších míst. Ruční manipulace je tady omezena na absolutní minimum. Za pozornost stojí i kapacita tohoto pracoviště. 1700 odbavených kusů zavazadel za hodinu. Jsme v podzemí odbavovacího areálu. Už rozumíte tomu, proč se stavba tak obtížně prodírala z výkopové jámy? Provoz letiště v moderním světě je nezbytný. Přitom do určité míry obtěžuje přilehlá okolí a města, například hlukem. Proto Česká správa letišť financuje provoz 11 monitorovacích stanic leteckého hluku desítkami milionů ročně s cílem omezit hlukovou zátěž letiště na nejmenší možnou míru. Součástí programu ozdravění životního prostředí na letišti byl i nákup velkokapacitních autobusů Kobus. Víte, postavit letiště kdekoliv na světě je mimořádný úkol. Daleko složitější a nákladnější, než si kdo vůbec umí představit. Terminál je jen jakousi šlehačkou na mnohovrstevném dortu. Ale na druhé straně koho z cestujících zajímá zázemí letiště, nové administrativní centrum, čistírna odpadních vod, sklad podezřelých zavazadel nebo pozemní technika, zimní stroje, požární nebo záchranná vozidla. Zatím poslední velká akce.
V bývalé odbavovací budově z roku 1968 se během 4 měsíců její původní odletová část proměnila v příletovou mezinárodní halu. Teprve touto stavbou byla naplněna projektovaná kapacita letiště. Letiště v Praze Ruzyni vstoupilo do příštího tisíciletí. Jeho architektonické řešení i technické vybavení snesou ta nejpřísnější srovnání, včetně přístupu k letišti. I když téma uvažované rychlodráhy spojující centrum Prahy s letištěm je zatím jen v úvahách. Mimochodem i nástavba věže řízení letového provozu České republiky dokazuje nový rozměr proměny letiště. Snad ještě na závěr. Součástí projektu byla i montáž nových zařízení na nejpoužívanější vzletové a přistávací dráze letiště. Dnes tedy mohou v Ruzyni startovat a přistávat letadla i za skutečně velmi nepříznivých meteorologických podmínek. Praha takové vybavení velmi potřebovala. I to patří k letišti příštího tisíciletí.